Ike, Ike, nekecům, hokej, bu, subete, koronde, daj, rantou. Je hra na NES. Je to hra na přání od Emptyheada, tamhle. A zdá se, že to bude hokej. A zdá se, že se nic neděje, ale já už tohle znám, ono se něco děje. Je tady víc verzí, takže vyberu tu základní japonský, jsou všechny. Aha. Takže to bude asi japonský. Se trošku přisunu. Co to je? To vypadá jako ta mlátička, co jsem nedávno hrál. A to není hokej. Co to má být? Zmizní menu. Tak. A to vypadá opravdu jak ty samý ulice, kde jsem je mlátil všechny. Nějaký intro. Radši to nechám, kdyby tam bylo něco důležitýho. Co to je za špiona? Tak to bylo celý. Pro jedno až pro čtyři, jo. A už má hokejku. Co je asi tohle? To bude asi nějaký kód. Žádnej nemám. No, tak tohle nepřeložím. Aha. Tady si můžu vybrat člověka. Tady toho s černýma brýlema, abych nic neviděl. Nebo si vybírám u všech. A myslím, že si vybírám za kou hraju. Tady toho zase s bílýma brýlema. Má velký oči jako brýle. Teď byly už tyhle dva. Tenhle vykulenec. No, co teď? Něco přepínám, ale nic není vidět, takže zmáčknu. Ne. Dej to sem. Takže já jsem zelený. Jsi nějaký cukatej docela teda. Nikdo neohrožuje, to v pohodě. Co tady ten masový vrah v brance? Ty to sem, ti to tam doručím. Jsem ztratil puk. Já jsem ztratil z dohledu úplně, ale. Počkat. Tady když se dlouho drží, tak se hodí nějaká velká bomba. Já ho nedojedu. Mně to nejede. No co to je, tohle to tam stojí jak pako. Už je zase nespravedlnost hnedka. Tady to jsem, tak jsem ho vůběl, to byla klička. Počkat, já jsem chtěl ale nabít. Chtěl nabít. Ně. Kam to hodil? On to střílí někam do nebe místo do brány. No. No, tak já to tam donesu. Ježíš, to je blbec. On to hodí za to. Počkat, já to tam donesu, já to nebudu vůbec odstřelovat. To tam donesu ručně. No a je to, no, já s toho udělám rugby a hotovo. Já jsem vystřelil směrem na bránu a on to hodil úplně kam jinam, tak já to tam budu nosit. Jo sem. Tak. Je to. Já se mi asi brzo vymstí. Budu to opakovat, dokud to jde, tady asi v nějakém prvním zápasu. Pak mi to začnou brát, oni jsou teďka nějak podezřele hodní. Máme tady nějaký čas někde. První polovina akorát vidím. Jo, minuta 50. Tam nahážu 150 gólů, ale takhle. Jestli se brzo nenaštvou. Ale brankář už se zbláznil. Už vyšiluje. Měli by ho vyměnit asi brzo. Už se sklidnil. Ne. Tak to bude 100 gólů za chvíli. Tak já si zkusím vystřelit, aby až bude další nějaký zápas těžší, tak abych vůbec uměl střílet. Čiže já zkusím takhle rovně. Ťa. No on to střelí šikmo, blbec, prostě. Počkej, on asi nahrává, ale zkusím druhým tlačítkem. Aha. Vypadni.
jsem mu vysadil oči. Dej mi to! Už on to tam drží a nechá se do sebe mlátit a nedá mi to. Čau! Umí natáh. Faul? Já tam zůstal ležet. Seber mu to, ne? No, dobře. No. Já vám to začnu zase nosit do brány. To bylo bezpečnější. Tam zmlátili, když neměl puk. Já jsem si chtěl jít pro puk, oni mě nechtěli pustit. No, tak. Dobrý. Chtěl jsem to napravit, tenhle chaos, co tady vzniknul. Já bych chtěl rád střelit gól nějak jako normálně. Mě odstavili. Tak, máš smůlu. Počkat, já si nahraju. Kam to? To není nahrávání, to je nějaké vystřelení do nebe. Já, nech mě. On je spráskal. A ještě mi sebral. Dej to se. On mu to, má to před nosem ten brankář a nesebere mu to. Kouká na ten puk. Taky nic nedělá. Já to neumím ovládat teda. Vysadit oči mu umím, to by mi šlo. Já ho nedojedu. Ale stejně jsem ho přetáhl hokejkou. Já to umím nosit jenom do brány, to je prostě rugby. No, teď jsem to tam jako nějak trošku procpal legálně, no. I když jako do nížce to vlastně může taky do brány, že? To není proti pravidlům. Jenže když se to nenaučím, tak už se zase zbláznil. Vysadil jsem mu oči. Tady nikdo nenahrává, ani soupeř. Konec. 8-2. Teď se doufám ještě nenaštvou, teď si můžu něco měnit. Asi statistiky. Ne, já to chci nechat, jak to bylo. Dobrý. No, my nemáme otočený strany. To je dobře, to mě vždycky mate. Ne, jsem netrefil ani bránu s člověkem. Tak, musím začít nějak takhle bezpečně, kdyby se zbláznili. Divný, že se to přičítá. Už je to 9-2. Má být asi 1-0. Au. Tady asi rozhodčí jako nefunguje, jak tak koukám. No ale když oni jsou vepředu, tak já to nedojedu. Mi tam zbyde jenom ten brankář teda. No, jsem chtěl přihrát sice, ale omylem to spadlo do brány. Když ten puk je takový hrozně neviditelný. Já to tam radši dám. Unesu to ručně, protože se to tady nějak hemžilo nepřátelema. No, sakra. Zrada. Minul jsem to. Ačkej, bych si potřeboval přihrát. Ne, tak to taky není přihrávání. Tak já nevím, tady asi není přihrávání. Jedno je silná střela a druhý je... vejškovej přehoz. Tyčka. Nechcete vylízt z té brány všichni? Co to tady je? Zasněm. Počkej, já tě zmasím. On zmasil mě. Ale mám puk. Už ne. Ten už nevstane, takže to musím vybránit. No počkej, teď bych si pro to mohl dojít taky. Ještě musím to nechci odpálit. Zmaste ho, zmaste ho. No, ber to. Dobrý. Nahraju si. To ne. To je vejškáč. Vejškáč nechci. Takhle. Já jsem mu chtěl nahrát, nechtěl jsem to střílet do brány. Nevím, jak mám obejít toho brankáře. Bych potřeboval si nahrát a hodit to do brány. To je složitější, než to tam donést. Takže já to zkusím. Nahraju nahoru. A místo, abych si nahrál, tak dám gól, no. A to dělám zkráceně.
rovnou nahoru. Tak když ti dává góly, tak si musím se snažit nahrávat. Si nahrá vždycky tomu nade mnou, ale ono to vystřelí šikmo do brány. Tady prostě nahrávky asi nejsou. Tak teď je to na brankáři. Rychle musí někdo dojet. Zabij ho, to taky. Vem si to. Ježiši, já jsem udělal vejškáč. On taky netrefil vůbec bránu, hodil do rohu někam. Hodím vejškáč. Hele, já jsem si nahrál. Jo, tak to bylo dobrý, akorát je naprat. Teď to jsem. Majzne vždycky tou hokejkou. To tam donesu. Tak. Máme dole ještě nějaký ukazatel, to je nějaká životnost nebo síla. Jak to, že to čapnul, tak hezky to tam už doskákalo málem. Tebe zabiju rovnou, abys mi to nebral předem. Jo. To jsem dokonce chtěl udělat. Sice rovně, on to hodil šikmo. No. Myslím si, že teďka jak vyhraju, tak tím jsem skončil. Protože teď oni začnou hrát teprv. 17-3. Jaký je čas? 20 sekund. Ježiš. A dojelo to tam. Ještě pár gólů dám. Chtěl dát pořádnej. Jenže to natáhnul brankáři. Ten čuměl. Pusto, říkám, to je moje. Já jsem si to odpálil zpátky, ty zastav tady. Ne, zrovna konec, když jsem v tom byl rozjetej nejvíc. Tak bude ještě třetí, anebo nebude? Nebude, když to je jasný, že jsem vyhrál. To je jako náhrada za roubu, jo, tenhle ten s tím smetákem. Tady mám koukat na smetáčníka. No, takže teď mám zase, to já si teda vyberu úplně náhodně. No a teď jsem skončil, si myslím. Uvidíme. Ne, tak ještě to zatím funguje, se zdá. A tady já hraju furt dál. Jo, to je třetí, takže opravdu třetí polovina. Třetí polovina, jo. Ze dvou. Ženu, že počkat dolů, tak přetáhnout. Tak. Ale proč jsem si vybíral ty hráče, když se furt pokračuje ještě v tom jednom zápase? Jo, jsem odpálil sám sebe, nebo co? Nechte mě. Já chci normálně dobře tam střelit ten gól. Poctivě. Oni mě nechtějí nechat. Chtějí, abych ho tam dones zase. Si tam natluču i s tím brankářem. Co je tady ve dvou? Přesilovka. Tak, máš to. Jsem si tomu krásně vyhnul teďka. Jo, škoda, že to nezalo do brány. To by byl pěkný gól. Já nemůžu natáhnout. On, když natahuje, tak se zastaví. No to, co to šáhnul za sebe. To už byl gol. Ne, neby mě. Jsem se o něj trošku opřel a si tady jen tak jezdím. Ne, nezabitelný v té bráně. No konečně jsem prostřel brankáře. 23. To je skóre.
No, jako... Už jsem se rozmachoval, že to tam vystřelím, ale asi to tam dojelo dřív. No tady se objeví ten rozhodčí. A pak už tam není. Tohle je prostě nějaká... Když chci přestřelit ty hráče, tak musím hodit tenhle vysoký puk. No, jsem se toho zbytečně zbavil, že tady, kdybych to tam donesl, tak mám klid. No a teď jsem v háji. Vystřel mu to. Seber to. Ono mě to zabilo. Ale dobrý, jsem to tečoval. A když to nabiju úplně na nejvíc, tak to přece prostřeli tohle parchanta. On mě nenechal. Oni na mě mají koukat a čekat, až já to odstřelím přece. No, že by tohle ta silná střela prostřelila toho brankáře. Že já tam musím hodinu stát předtím, než to nabiju. Pokusím teď takhle jasně. No jo, asi to nechytí. Ještě to musím otestovat, sakra. Nebezpečí. Co to je? Jau? Co to je? Co to mělo být? On mi odstřelili brankáře někam na měsíc. A ještě mi to dalo gol. A druhýho hráče mi to zabilo. To chci taky. No, já umím jenom tohle. Vlastně nějaký cheatování. To budou určitě potom dělat furt. No, doskákej tam. Ježišim, Maria. Mají štěstí, že je to zachránilo. Co ty se tam hlásej? Ty dali góly nebo co? Teď se něco děje. Teď jsem konečně vyhrál první zápas. Jako černo, jo? Žádný video mi tam nedají. A špion za stromem. Masakra. Co to je? Nějaký kvéberti. Co to je za speciální příběh? Hokejovej. Holka je smutná. Teď na mě půjdou kvéberti určitě. Se vybrat. Tenhle ten má nejmín, toho nikam nechci. Nevím sice to, co to je. Paru. Možná balu. Ne, to je pa? Palu. Nevím, co to znamená. Supido, to druhý je rychlost. Speed. Yomoki. Poslední Yomoki. Yomoki nevím. Tak akorát ten prostředek vím, že je rychlost. Rychlost. Tenhle pomalej, brýlou. A to první, co to nevím. Nebo to bude power, jako power. Ale že by to bylo takhle napsané. Hiragánou, to je divný. Ale to dole je taky. Jo, takže to první je power, to druhý je speed a to třetí nevím. 172, ten je silnej. 180, tak toho dám tady na první. Dobře. A no, je to stejně jedno. Teďka už budou zlí. Počkat, oni mají nějaký baseballky? Co to? Jsou to vůbec hokejisti? Nejsou, to jsou nějaký samurajové? Dau!
plusem. A já jsem červený, to mě bude mást. Sakra. Ne, chytej to. Co to bylo? Takový nic a on to nechytí. Musím dělat moji taktiku. Budeš čekat. Já jsem se netrefil do brány. Jsem se tam netrefil zajet, sakra. No, už jsou tady ty cheaty, už je to vidět. Tak, ještě to funguje. Zkusím ještě jednou, jestli to nebyla náhoda. Nesmím vůbec bránu. Tak, jo, je to. Takže tohle ještě dokážu možná vyhrát. Jak to, že teďka nezastavil a nabíjel během toho, co jel? To chci? Vypadni, dej to sem. Jau! Mě nenechal natáhnout! Já ho nechci mlátit, já chci střelit do toho puku, sakra. Tady masíruju tu masku. Počkat, tohle je blbej útok, musím tím druhým. Jau, no. On mě tlačí domů, to je dobře, já tě za to zbiju, tak. Tebe taky. Já se tě netrefil, ne. Rozjedu to a teď to natáhnu. A je to tam. Je to tam. Dobře. Konečně to vyšlo trošku. Sice tak jako, že to nebylo vůbec poznat, ale... To bylo už poctivý. Sice z brankoviště, trošku jsem ho tam blokoval. Jak to, že teďka nejsem vykulený, před chvíli jsem byl vykulený. Jsem myslel, že tak vypadám normálně, ale teď mi splaskly vlasy. No, už nejsem vykulený. Jsem byl asi nějaký zmácený ještě. Teď to tam nemůžu trefit v životě. Já jsem ho chtěl zbít a vzít si půk, jenom no, to už nedojedu. No to bude gol, to bude gol. To je, počkat, vysoký puk potřebuju. Vysoký, hoď to vysoko, jau. No, brankář úplně děravej. Potřeboval, abych jel. A během toho, co jedu. No, tak abych mohl... Teď můžu přece bruslit a do toho napřáhnout. A ne zabrzdit. Chci vejškač. A teď to šlo? Teď zajímavé. Někdy to jde. Zbyho, já jsem měl blbýho hráče, no to už tam nedojedu. To bude gól zase. Jo, to ubránil nějakým zázrakem. Já nemám lidi. Kam jde? Já ho mě zapíchnu. To je na brankáři. Proč mu to dává? On mě tady všechny poseká. Rozhodčí pomoc. No, je to sem. Nikdo tady nehraje. Tak já to uklidím tak. Já jsem zase blbý tlačítko, já jsem chtěl střelit rovně. Když už jsem, konečně se mi daří chvíli natahovat, tak to dělám blbě. Zabít. Ne, on zase zastaví a pak sekne teprve. No, tak tohle bude nebezpečný. Brankář. Ne, tyčka. Uf, konec. 7-3. No, kdybych to nemohl nosit, už jsem zase on byl rozcuchaný. Asi naštvaný. Takže počkat, já si dám toho nejsilnějšího 186. Sem.
Ježíš, jsem zaváhal, no, už to tady ne, drž to. Ježíš, co to je? Co to je ten brankář? To mě stejně zajímalo u reálního hokeje. Jestli jsou nějaký limity na brankáře. Co mě bije? Já bych normálně do brány dal nějakýho sumistu, který si tam jenom sedne a nikdo to neprocpe kolem něj. A bylo by vymalováno. Tak, teď to tam donesu, nebudu se tady s váma párat. 8-5. Teď se můžu učit střílet. Správným tlačítkem, žádným nahrávacím, nebo teda loppingovým. Co je? Když jsem teď tady najížděl na vítězný gól a něco mě sejmulo, ani jsem si toho nevšiml, co to bylo. Brankář uhne, tenhle ten zase tam stojí mimo. Takhle. Teď se zastavím. Už nemám šanci je nikdy sejmout. No a když jo, tak on si to přebere jiný. Chytej! Chytnul to hlavou, doufám. Jak vykulil oči. Rychle pryč. A, dobrý. Tady. Od kruhu. No, tyčka. Já jsem tam zajel po hlavě. Už nedoženu, oni strašně rychle bruslej. Teď je to spravedlivý. No, konečně se stalo to, co u mě. Brankář nechytil úplnou lamárnu. Já to nemůžu nabít, on mi hned práskne. Doženu nikým. Proč? Tolik to je, sakra, jsem si nevšiml. No tak teďka, já jsem myslel, že jsem nevzal puk. No, tak, proč jsem to pojistil? 10-7. Ne, no to je tak, když člověk chce dělat nové věci, jo, v oběd to horem, tak to nejde, musím dolem. Ten brankář, to je hrozný, s ním něco chytit. No prčic, teďka už ani puk neumím sebrat. Vždyť vykulil oči, když ho to trefilo a stejně to prolítlo. No teď mám prohrávat, já neumím vzít puk. Tak musím začít rugby taktiku. Ježíš, už mi to nefunguje, nefunguje mi ta rugby. Jau! To on z toho dělá Mortal Kombat, ale. No tam je moje hokejka. Chyť to. To se z tomu hezky vyhnul, ale to zase jako jo. To bylo ukázkou, to musím pochválit. Teď rugby, jelej, dones to tam. Dobrčic, co to chytáš, co na to šá ten brankář? Zabiju tě. Tebe taky. No, na ní už nedošáhnu. Oni tomu všichni vždycky uhnou. No, už prohrávám. Donesu to tam jako za starých časů. No, hurá. Ještě párkrát. Já to nesmím střílet. Jakmile s tím chci odpálit, tak on to vždycky nějak chytí. Musím to opravdu poctivě donést. No, to jakž takž funguje. Já ještě se trefit bránu. Uf. Oni jsou ještě hodný, že mě úplně tak nevraždějí teďka. Až je to napadne, tak jsem skončil. Tam donesu, se zase budu snažit, tak, pojištěná výhra trošku, 14-11. Chtěl bych tam hodit nějakou parádičku. No, parádičku mezi oči, ale kde je puk? Tady má, ten puk by měl být nějaký, já nevím, fialovej třeba.
To brankář může jít domů, ten tam nemusí vůbec být. Před brankářem stojím, koukám na něj a natahuju. A on na to čumí. Tak, jsem mu prostřelil, taky vykulil oči. Já bych chtěl nějakou speciálku tady udělat, jenže... Tady nemůžu... Ne, nechci nic vymýšlet, nechci. Ne, už se mi to vymstilo, no. Přesně. Co to je? Co to bylo? On si to nadhodil a pak to odpálil. Žádný baseball tohle. Ne, tam asi nedojede. Dej to sem. Au. Ty parchant. Co to? Ještě má štěstí, že došel čas. Tak je naštvaný, že mu to nevyšlo. A smetáčník. Dáme si na začátek ten, kdo má být největší power. 118. Ten zbytek tam nějak nasekám. Ty to prostřelí všechno určitě. Ne. Jsem napřáh a on mě natáh. A zas to udělal. On tady hraje baseball. On je úplně z jiný hry tady. On hraje baseball a hokej. Tak pak, jak to má fungovat tohleto? Zkusím, jestli funguje moje donáška domů. 17-14. Ještě je to dobrý. Sice jsem to schytal, ale nakonec jsem to tam nějak dopravil. No, teď jsem to objel moc blbě. Jak to, že mi to zastřelilo mýho hráče? Ten to měl chytit přece. Asi když to nabije, tak to zabijí. Čekat. Nabiju. A dal jsem omylem gol. Já jsem chtěl jenom tak jako sestřelit nějakýho cizího hráče. Teda vlastně, chtěl jsem dát gol a hezky se mi to povedlo. On na to šáhnul, ale úplně jinak. To bylo za speciální klíčku. Ale on zabil svýho. Sakra, tady nikdo není, komu bych to přihrál. Ale je to gól přes celý hřiště. On má taky pěkně blbýho brankáře. Aspoň nějaká spravedlnost. Asi si nemyslel, že je to vůbec možný, ten brankář. Tady je přesilovka. Teď zase hodí baseball. Ani nemusí. Si dá bacha, abych si náhodou, kdyby náhodou začali výst, abych si to všim. Ne, tak prostě ho nedoženu. Baseball, no jo, je to tady. Já se tomu klasicky vyhnu. 2017, ještě je to dobrý. Já mám nějakou malou životnost tamhle. Nevím, co to znamená, ale kvůli tomu mi to určitě nejde. On odstřel do brány mě místo toho puku. Chytil ten můj brankář vůbec někdy něco? Asi provedu donášku. Pojišťovací donáška. No, ale mi to nevyšlo. Prčit blbý tlačítko. Já už to asi začínám chápat po půl hodině.
Ať vystřelím, kam vystřelím, ať zamířím, kam zamířím, tak on to vždycky střílí do brány. Teď jsem to chtěl zkusit, když jsem otočený zpátky, jestli to střílí do brány. On mě sejme prostě. Baseball? Před bránou můžu mít třeba 10 hráčů, stejně tam je mezera. Teď chci vyzkoušet. Otočím se zpátky, až si on to... No, střelí to vždycky do brány, takže já vůbec nemusím mířit. Kdyby on mlátil za jízdy, tak bych mu to sebral. Všechny tady zmasím nahromadu. Kde ten puk je, sakra, nech to bejt. Říkám, můj je to puk. Tak, dobrý, vem si to. Do prčí jsem obehrál sám sebe. Teď už to nedám. Chtěl si natahovat, víš? No, tak tenhle už natáh. No, brankář klasicky mimo. Já hraju bez brankáře. Radši udělám donášku pojišťovací. Tak. Co je? Z té míru milovně jezdím. Brankář opravdu nemá... Já nevím, co on tam dělá. Nějaký Somálec. Nech toho. Já konečně to mám a on mi to sebere. Ani jsem nemusel chodit dolů, to bylo jasný. Jo. Ještě když to bylo nabitý, no, kdybych tam asi byl, tak by mi to stejně prostřelilo. Počkat, dělám pojišťovací podvod radši. Nevím, kolik to je. Myslím, že vedu, ale radši. 24-22. Kolik je času? 8 sekund. Au. Já jsem to vybral hlavou. Dobrý, takže žiju. Nějaký noviny, co se tady děje. To si mám odmáčknout. Ne. Tohle vypadá jako baseball. No jo, tak teďka to bude opravdu i baseball. Počkat. Co to je? Co úplně jinýho? Brankář? Tohle ten mečář. Si můžu jako vybrat mečaře, jo, teďka. Že jsem ho porazil, tak můžu mít mečaře. Já to zkusím. Vybral jsem si je, nebo? Já jsem si asi nevybral, určitě. Nechci zpátky. Já jsem chtěl mečaře. Oprčit. Vypadají stejně jako předtím, tak to asi nejsou mečařové tohle. Na první místo dám toho nejrychlejšího, pak je to jedno. Jo, mám mečaře. A teď mi to nepůjde, teď mi nepůjdu dělat donášky určitě. Jo, půjdou. Co to je proti mě za kyjaře? Jo, prčic, on mi to tam blokoval. Kde je puk? Co na to šáháš? Na puk se nešáhá. Jde to sem. On netrefí bránu. Dej to sem. Jak to, že teďka to nemůže trefit, sakra. Zabiju tě. Ne. Vybrat bránu. Jau. Co tady zase připravuje? Dobrý. Někam to letí. Je to zatím v bezpečí.
jsme to minuli. To bylo zlý. Trefilo mě to, ale nezabrzdil jsem to. Musím udělat donášky. Žádný vymýšlení. Ježišmarja, ta brána je tak malá, že ji v obědu ani nevím. Ty donášky asi přestaly fungovat, nebo co? Au, moje hlava. Kde mám lidi? Já tady nikoho nemám. Ty hraj sám. To vás mám všichni opravdu seřezat? Ne. 3-0. To je zlý. Ta donáška musí fungovat, když trefím bránu. Ne, nefunguje. Oni mi to zkazili. Moje jediná taktika na výhru. Co se to tady děje? Mám dva lidi a nikdo ten puk neveme. No, konečně. Donáška. Takže on mu tam vždycky číhá před bránou nějaký člověk. A moji všichni jsou úplně na druhé straně. Asi budu muset vystřelit. No, bude. No něco. Takže donášení do brány už nefunguje. Mně se tomu furt nechce věřit. To ještě zkusím jednou. Co to je, to nějaký výbušný den? Brankář nebo co? No proto. Ale je to teda těžší teďka, už to nejde tak jednoduše jako předtím. Já se toho brankáře dotknu a odlítnu. No protože mi natáhne pěstí, já to viděl. Já nemám lidi, já tady mám jenom brankáře. Ježíš, ten blbec neumí trefit ani půk a chce tady na mě machrovat, tak je to nějaký kromaňonec s kijem. Teď nemá lidi. Teď nemá lidi. Já to tam nedal. Ani mi ji nedal jako pěstí. No. A jo, ještě by to nějak šlo. 3-3, už jsem vyrovnal. Musím to tam doníst jako ručně. Musím nakonec přes to vystřelit. Tak, že jsem tam někoho poslal, by to bylo jako dvojnásobně platný. Končí veškerá legrace. Tyčka do prčic. No, na toho nedošáhnu. No, naštěstí konec. 4-3, no tak to je teda těsný. Rychlostí. Tak tady dáme nějaký ty pavry ještě. Já jsem omylem vystřelil, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Ale jo, dobrý. Někdo mě přetáhl zezadu něčím, se mi zdá. Tak, doploužilo se to tam. A tyhle kromaňonce nechci, jestli je porazím, tak si je vybírat nebudu. Sice tyhle se mi moc nelíbí, tyhle ty samurajové. Já, to už nešlo zastavit, leda brankář hlavou moh. To nabiju. Zkusím taktiku nabíjení, ale musím jenom rychle, jakmile začne blikat hokejka, okamžitě pálit, jinak mě sejmou. Jde puk? Tady, on mi to kopnul do hlavy, když jsem ještě ležel na zemi. To jsem, to je moje. No. Nový způsob doručování. Prostřelování. Trošku nebezpečnější, ale když tam je šáhá brankář, nemám jinou možnost. No, vidíš. Našel jsem novou taktiku. Na kromaňonce. Do prčic, teď mi nedal čas.
Teď sejmu. Vemu si puk. Já jsem to nenabil, no. Jsem se bál. Bál jsem se nabíjet. Já nemám lidi. Nejsou lidi. A když jsou, tak se tady válej. On tam leží. Všichni tři moji tady ležej. No, tak co s tímhle mám dělat asi? Ne, to mi nevíde, to mi nevíde. To jsem věděl, že už za mnou stojí, už mě chtějí přetáhnout kijem. To se mi vyjde, ale. Co ještě raduje, blbec? Tý bráně, že dostal góla. No, no, no. Jak to, že to vytáh ještě z té brány? No, doprčic, to už jsem skoro měl. Teď tě přetáhnu, teď ti to seberu, teď to nabiju a teď dám gola. To poslední nevyšlo, sakra. Prčic, jak to? To má podle mých výpočtů fungovat. No, zase nejsou lidi. My jsme to vybrali společně. No, co mě běž? Hraješ na špatnou stranu, blbče. Co to? Co to bylo? Jaký teleportační puk? 9-6 vedu, ale. Oni cheatujou. To prčit, jsem uhnul moc brzo. Nic jsem se neviděl. Asi to vemu, když to nikdo nechce teda. Kam střílí? Teď má automaticky míří do brány. Má před zobákem a to nikdy mu to neseberu tomu brankáři. Zase. Tentokrát to ale vybral brankář. Konečně něco. Vedle. Tyčka. Já ten seberu ani prázdnej neobsazený puk. Člověci. Fotravat. Ustřelil mi brankáře, no. 9-7, furt vedu. Donášku musím proměnit. Je hromada puk, nevím kde. No, to bude těžké. Nějak se mi to nedonáší, tohle to už lehce. Tam má hodně něco. To bude ten nejlepší způsob, než když to budu vymýšlet. Zkusím donést stručně, on mi ji natáhne, ale... Já jsem sice myslel, že mi ji natáhne brankář, a on mi ji natáhl už nějaký hráč přede mnou. Teď jsi byl 2 metry ode mě. A je, teleport. A zrovna když ten brankář náhodou je na místě, kde by mohl zablokovat ten puk, tak to hodí nějaký teleport. No, tak tohle nevidím dobře teda. Jo, jo, jo. No, hurá. Aspoň něco. Že ten jeho brankář taky nechytá úplně perfektně. Teď mě nechali to nabít. Nevím, jestli to má vliv, jako když nabijím úplně hodně dlouho, nebo stačí, jakmile zabliká hokejka. Jestli to má nějaký rozdíl, ale teď jsem to minul. Tak my jsme podobně barevný, já se nepoznám. Nevidím. Co je? Jsi se tam zamotal? Tak. Přetlačil jsem brankáře. 12-8. Už to začíná být lepší. Nebude žádný mláceníčko.
Nemohl jsem pořádně nabít. To tam hezky dělo. No ježiš. Ne. Teď to vybral hlavou. Kolik je času? 1.45, to ještě dlouho. To ještě prohraju. No a přímo jemu na hokejku. Furt mám. Furt už ne. No. Tak už nemám. Hmm. 12.10. To bude blbý. Takže bych hrál nějak o čas. Tím, že si nevemu puk. No. No, to je teleport, takže to je odstřelený brankář. I s tím člověkem. Všichni jsou na měsíci už. Jdu hrát o čas. Nová taktika. Tady jdu projíždět. Okružní jízda. Jak radši utekli, už vůbec nevědějí, co mají čekat. Ode mě, co děláš? Čau! To jsem, já se tady jezdím dokola. Vypadni, nesleduj mě. Kolik je času? 49. Nemůžu nechat nic náhodě. A tady zase přijde kolize s tím nahoře, že jo? Ne, to byla asi náhoda. To nevíde. Ale on si tady už... No, já jsem myslel, že už si zamlátil do někoho, že mě nechá doručit zásilku. Do prčic, kruciál. No, 12.12, no, jsem v háji. 20 sekund. Tak, parchante jeden. Sebral a ještě jsem mu to tam procpal. A teďka budu hrát zase o čas. Už nic jiného nezbývá. 14 sekund. Tady udělám okružní jízdu. První kolečko jakž tak jde. To mělo stačit. 9 sekund. Čekám to jenom takhle horem. To nebudou čekat. No. Uf. 13, 12. Nějaký noviny, předpověď počasí, sluníčko a jednou bude pršet. Špion v baru. Jo, a teďka si můžu vzít tady ty kromaňonce, jenže nechci. Počkat, ten tyhet mi něco říkal. Když si vemu baseballistu, takže je to dobrý, že mi neprostřeli brankáře. Silnýma střelma, aha. Zrovna nechci, tak to si ale musím vzít, sakra. Tam jsou nějaké statistiky. Šipy 25, 38, 12. Mají nějak málo? 12. No já si je vemu, aspoň mi neprostřeli to brankáře, jako teďka mi je odstranili úplně na měsíc i s hráčem. No normálně, hokejistky jdou proti mě. Maria 1-0, ani jsem se nenadál. Jdu doručovat. Co to je za medvěda v bráně? Je natažená. Chci doručit. Holky budou hodný. Au. Nebudou hodný. Já nemám lidi. Tak stejně nebudeš nadhazovat puk. No vlastně, vlastně. Dva nula. Ženský mě asi porazí, jak tak na to koukám. Blbče, teď máš být neprůstřelnej. Ne, ono mi to už nebere puky.
Chyto. Dobrý. Co teď? Teďka musím vymyslet taktiku, než tam dojedu. Co třeba vystřelit na bránu? To je dobrá taktika. Ten medvěd je zlej. No jsou všichni mrtví. Teď by potřeba být tlustší tenhle ten. Já nedám ani gól. Ale ještě teď stojím jak pako. No, jsem přesně čekal tohleto. Tak jsem to oplatil. Nějaký rychlej. Do prčic byl být tlačítko, jsem dál. To vůbec nechci tady, to jauno. Stávej! Ježišmarja. Můžete hrát fair trochu. Že jezdí tak rychle hrozně. Já jsem si chtěl nahrát. Trošku aspoň dobrý. No, aspoň jeden gól, prosím tě. Dej to sem. Ona si to dovezla do brány, ne? Viděl jsem dobře. Tak aspoň jeden gól jsem dal. No, takže tady na buly už nemám šanci. Že doručování nebude, protože medvěd mě mlátí. Můžu tady takhle nabít. O, zázrak. Protože tady nikdo neopruzoval. A na začátku budu mlátit. Tak. Vlastně, takový kolotoč tam udělej. To se stejně seberu. Medvěde, dej to sem. Jeb ten puk, no, v bráně konečně. Už stahuju náskok. 3-4. Hned jednu plesknu. Co je? Jak? Co to jako mě se mlátit smí a já je mlátit nesmí? Oni mi sebrali hráče? Co to má být? Nespravedlnost. Kde si můžu stěžovat? Ježíši, ten puk prostě letí. To jsou turboženský nějaký tohleto. Není možný. Přesilovka. Nedoklepu to tam. No prčic. Tam překáží v té bráně. No, nemůžu pořádně obět a ukrást mu to. Hele. Brankář konečně něco proved. Něco vybral. Konec. 3-4. Jsou hrozně rychlí. Zapomínám, že musím hned tady mlátit na začátku. Tak. Jsem to chtěl pořádně nabít, aby to bylo jistý. No to nepomůže, ten medvěd je prostě takový nějaký blbej. Protože je neprůstřelný medvěd. Jenom baseballista má být neprůstřelný. A tohle nechytí v obyčejnou střelu. A když to tam prostě nabiju... Rychle zabít. Zabít. Tak, zabito. To je dobře, já tam zkusím teda normální střelu. To jsem mohl dát gól, kdybych to zmáčil dvakrát. Jsem nečekal, že mi to přistane na hokejce hned. Jau. Kruci. No ne. Byl trapný gól. To
zase já ho neobejdu nikdy toho brankáře. To schytala za trest. Brankář z toho byl úplně vykulený, co se to stalo. To ovládání kolem toho brankáře je blbý. Já nemůžu pořádně obět. Tyčka. To bude gol. Tak konečná. Žiju, žiju. Já tady mám tři lidi, ale všichni jsou úplně v háji někde, nahoře, dole. Nic, dej to sem. Já si ani nevystřelím. Zázrak. No to i nepotřebuju hráče, k čemu? Stačí brankář. Tři hodiny průměrně, než někdo přijde. Kde je puk? V mojí bráně. To je vždycky ta odpověď. Jo. Když hledám puk, tak vím, kde ho najdu. 4-6, no to už nikdy nedotáhnu tohle. Když mi ještě navíc kradou hráče. A rozhoduje to ženská, no. To je opravdu spravedlivý, no. Ženský proti chlapům. A rozhodčí je ženská. Au! Penalizace, bijou mi brankáře. No, lidi nejsou. Dám si inzerát. No lidi nejsou, protože mi už dva sebrali. Teď nevím, jestli tam mám teda minus dva, nebo jestli to bylo předtím, že jo. Jestli se vrátil, a teďka je to zase pryč. To je? Co se stalo? To je konec, zrovna když už to letělo určitě do brány. Samý na schvály, no. Tak tady jsem asi skončil. Já jsem se nějak rozjel. Au. Taky jsem se pomstil. Nejsou lidi. Kde se tady vzal puk najednou zpátky, to nevím. Padni, padni. To je nějaký vražedný puk tohle. Není, dobrý. Sejmul jsem svýho zezadu do hlavy. Medvěda taky, no. Ještě se tam měl doklepat. Brankář mi ho sejmul. Jsem jenom projížděl okolo. Zabila svojí. To mi ten puk. Nenabíjej. No já vystřelila medvěda. Jak to, že mýho nesmrtelného brankáře to sejmulo taky? To je vždycky. A se hodí medvěda, ne? Asi budu muset hodit nějaký lob. Nebudu muset. 4-9 prohrávám. To už nestáhnu. Ještě nejde udělat můj
trik s doručováním? Teď mi to skoro vyšlo. Ale? To chytil. Moji lidi leží. Brankář uhne. 10-4. Neházej to pryč, drž to na hokejce. Proč brzdí ten? Já jsem ho viděl. Ten můj hráč zprava jel za ní a najednou zabrzdil bruslí. Teď přetáhnu hned. Tak. Teď doručuju. Au. To prostě nevíde. Puk. To zvláštní, ale je to tak. Kdybych si uměl nahrát, tak bych si nahrál. Bylo dost lidí ku podivu tentokrát. No, takovou taktiku jsem tady udělal teďka. Nestačí ani zmlátit brankáře, tak už nevím, co bych měl dělat víc. Nejsou lidi zase. No, 6 sekund. A už nedáš. No, prohra. Je to tady. Pračlověci prohráli. Suzukeru nebo Yamero. Připojit nebo konec. Připojit. Já si vemu teda, koho si vemu. 16.25 a tady je 28.38. Já si vemu tohle. Tyhle jsou lepší. Podle těch čísel. A jestli mi to pomůže, to nevím teda. Ale na medvěda byli ten silný. Uf, ten silný brankář krátký. Ježíš Maria, medvěd, smrtelný medvěd už je tady zase. Oh, zabil mi jenom 3 hráče. A nemám lidi, ani brankáře. Co? My mi odcestovali na měsíc na dovolenou. Tady nedám ani ty 4 góly. Dobrý brankář. Zatím brání. Sleduje. On tady roztočila. On nechodí. My se tady zabijeme všichni 3 mezi sebou. Já nepotřebuji soupeře ani. On tady hodlá zase rozjet. Nic nebude, žádný medvěd. Už ho tam vyvolávala, já jsem to viděl. To bylo tak hezky poslaný. Tady máš do kebule, ty parchante jeden. Tak. Jsem mu doslova vyprášil kožich medvědovi. Doufám, že je z toho ještě vyjevenej. Jau.
Tam se někdo válí. A... 1-2, tak nemám žádnou taktiku. Mám prostě tady to takhle prostřelit a tady zkusit vystřelit. No, to je celý, co já tady zkouším. Když zjistím, kde jsem, kde je puk, tak oni už dávno nahrajou. Zabij, zabij! Proč tam nešel ten můj? No, aspoň tak. On jde, jde a najednou si to rozmyslí a jde pryč. Jsem vyrovnal. To bylo pěkný, to měl by gól. Tak, moje. Si pak zjistím, že stejně nějak dělají nahrávky. Konečně pořádný gól. Já vedu. A teď bych to potřeboval zdržovat. Až do úplného konce. Musím nahrát. Ne, to opravdu není ani na nahrání. Tyhle ty lobby. Je prostě na prd. Abych to přehodil, aby oni mi to nesebrali asi. Hezky to chytil, dobře brankář, dostane pochvalu. No, zrovna jsem se chystal to doručit do brány. Ne, naštvaná. Naházím to tam náhodně, abych se nemohl vymlouvat. Tady zase leží. Jsem nechtěl, já jsem zmáčku už předem, ale já zmáčknu předem a on to teprve potom chytí ten puk. A stejně ještě potom vystřelí. Co to mělo znamenat? Budeš ležet. Zase ti vypráším tu kedlubnu. Ne, ne, chytej. Dobrý, hodnej brankář. Ale bych si nahrál tomu nahoře, ale to je moc složitý. Respektive si myslím, že to ani nejde. Co to mělo znamenat? Vystřelila puk do nebe. No, nacpi si to tam. No. Prčit, tak ho aspoň zbiju. Medvěde. Už konečně umři. Tak. No, to je dost. Já ho musím asi pořádně zmasírovat a pak to teprve pustí. Hezky do hlavy. Je zmasírovaný. Tak teď to pust, pust to, pust to. Jsem byl moc daleko. Nemohl se masírovat. Ne, na nic se nepřipravuj. Nesleduj mě. Pomoc. Hezky, ani jsem nenabíjel. Jsem se bál. Bál jsem se zastavit, já vedu. No, aspoň jsem se trefil do medvěda, když už nic. Se taky počítá. Teď nebudu navíjet asi. Zmasí. Kam zase šel ten můj? Furt držím doleva a on zmizí. No a je to tady. Tady vymedvěrováno. Třetího člověka jsem tady už neměl, aby to zastavil. 5-3. Co kdybych zase zdržoval? Sleduje mě, sleduje mě, sleduje mě.
žiju. 35 sekund, to bych mohl zdržovat. Ale tady je to jedno. Když se to hraje furt dál. A nemám lidi zase. Si dám inzerát, přijmu hokejistu, který bude na ledě. Jediná podmínka. Hezky, jsem to tam procpal mezi brankářem a tyčkou. 6-4 vedu. Teď už bude konec, ne? 12 sekund. Už asi nic nedám. Hlavně, abych nedostal. By bylo horší. By bylo vlastně úplně stejný, jo. To by bylo horší. Co tady plácám? Jsou naštvaný, je to dobrý. Vyhrávám. O 2 góly, to je málo. No, poslední. Poslední třetina. Tady? Samozřejmě, že to vyhrajou oni. Jsem hodil dálkáč. A mimo. Jak to, že se to odrazilo od vzduchu? No to jsou ty cheaty. No to je podvod. To byl jasný podvod. To bylo metr nad brankou a ono se to odrazí. Když on asi letěl vzduchem. No to by stejně. To by mělo být ještě víc nad tím. No. Rychle, přijeď někdo. Přijďte. Přijeď. A brankář blbec, no. Když já ovládám oba, no, tak to je potom těžký. Já chci nějakou speciálku. A jí mám, ale nevím, jak se hází. Jste se zbláznili s těma medvědama, ne? To bych uměl taky. Střílet medvědy do brány. No, už prohrávám. Mě na to nekoukej, brankáři. Tady je napínavá muzika. Potřebuji někoho zbít. Vyprášit kožich? Kera, jak to nevyšlo. Ne, medvěda, ne. Už ho tam vyvolávala. Určitě. Jsem nějaký rozčílený. No, sláva. 7-7. Lidi. Máme lidi. Ale byl na blbém místě. Dva jsou v bráně a nejsou schopni to vykrejt. Mňau. Mám puk. Jeď, dobrý. Co bych zmáčknul v obě tlačítka nějak najednou, aby to udělal nějakou speciálku, třeba jsem ještě neskoušel. Co to bylo? Taký skákání? Ježišmarja, ono to něco dělá, opravdu. To skáče. A skákání je mi na nic. Medvěd, drzej. Zase zabrzdil. On prostě tam nechce jet, ten hráč. Dobrý. Teď tady bude mít málo hráček.
Jak jsem udělal ten ten? Já jsem předtím udělal to, tu rázovou vlnu. 9 sekund, no. 7-10, no to už nestáhnu, ani kdyby fungovalo doručování. Možná ta rázová vlna funguje jenom, když mám puk. No, 7-10, no. Jako pod vodem by to udělat asi šlo, kdybych tam zdržoval a jezdil furt dokola. To by byla dost lamárna teda. Ještě chci zkusit tu speciálku. Ale tohle to proti medvědovi stejně není. Ale proč ono to skáče a předtím to hodilo? Teď zmáčknu oba. Tak skočím. Tohle je taktika, dostat se před něj a masírovat mu tu držku tak dlouho, až padne ten puk do brány. Či se blbě nastavuje. No, kde mám tři hráče na jednom místě, to vůbec nepotřebuji. Nosky 2-0. A teď zdržovat. V životě neuzdržoval tohleto. Nečekali takový nápor. A už je to tady. Kde to zase zebrala? Na turborychlost prostě tohleto. A hodí medvěda. Třetí. Zastaven. Medvěd zastaven a nemám lidi. Když by tam zbyl poslední člověk. Masírování držky, sakra. Ten puk. Už jsem chtěl odpálit, už jsem to nestihl. To je násilný tohleto. 2-2. A z tohohle je gol, z takovýho nic. 3-2. No už je to tady zase. Teď to nezastavili ani tři lidi, toho medvěda. 3-3. To bych uměl taky takovýhle góly medvědem. Ne, žádný medvěd nebude. Prčic. Zkoušel něco speciálního. Brankář to vychytal, ku podivu. Ani z půlky hřiště mi to nechce dát. To je brankář dobrý. Vstávej, ne? Ježišmar, se tady válí.
bordel. On je zabitej nebo co, že tam bliká? Vem si to. Já ho nemám prostě... Jsem ho nemohl ovládat. Byl tam hráč u toho puku, ale nemohl jsem ho ovládat. No, masírování držky nešlo. Ještě jsem přetáhl aspoň. 3-3. Potřebuji výst a pak bych třeba zkusil zdržovat. Bylo by to sice nudný, nevyšlo by to, ale aspoň bych to zkusil. 3-4. Dobrý, 4-4. Tak ještě jeden gol. Nechtěl jsem do toho kopnout. Dobrý. A teď zdržovat? No, úplně nevím, jestli to chci. Se spíš nemám snažit dávat další góly. Zkusím zdržovat, uvidím, co to udělá. Tyhle 2:40, to asi nedokážu. Tohle je nějaká naštvaná. A už jí to přišlo. Ne. To mi nevíde, to vím. Oni mi to seberou a daj mi góla. Takhle bych měl aspoň šanci dát góla já. Jsem si málem dal z vlastňáka ještě. No docela se tady vohánějí teda. A třeba jim to nedojde, že zdržuju. Co to je? Čekal, že ta hra s tím bude počítat, takže když uvidí, že já takhle dlouho držím puk a nic se mi neděje, takže začne být agresivní a sejme mě. A zatím se to neděje. Ona je agresivní celou dobu. No. Na nějak cheatově bych to udělal. Aby takhle nemohl hráč tady blbnout. On se to stane i necheatově, tak na to koukám brzo. Ještě minuta 30. Že pak stejně prohraju, jo? Pak bych musel dělat tohle celou tu třetinu. No, je to tady. Vem si to a zdržuj dál 50 sekund. Teď jezdím v obráceně, tenhle nějaký tlustej, ten jezdí asi pomalu. Já radši bych dal gól, ale já tomu nevěřím. Třicet sedm sekund. A v další třetině to dopadne přesně tak, jak předpokládám, že na začátku mu hned dají góla. A pak už to nedotáhnu. To už přežiju. Ještě až tam bude málo, až nebudou mít šanci udělat protiútok, tak bych mohl ještě vystřelit. Třeba teď. A dát gól. Pěkně. To brankář už totiž usnul. Že nečekal takovýhle útok najednou. 3 sekundy, už je to v pohodě. No, tak tohle vyšlo. Teď to bude horší. Všechny jsem tady zrubal na hromadu. Tady nikdo není, tak teďka zkusím dát gól. Skvěle se mi to povedlo.
On se strašně blbě objíždí ten brankář, když tam má před sebou ten puk. Nebo možná i normálně. Potřeboval čumět vždycky přesně proti němu a masírovat. Jsem si dovolil moc vystřelit. Tady hodně lidí. Wow. Vyšlo to 8-4. Nesmím se nechat zlákat, nebo to dopadne blbě. Musím použít zdržovací taktiku stejně. Je 23, ale to je hrozná nuda, to jezdí dokola. Já uspím toho brankáře, dělám jedno kolečko, pak zamutočím. No, se nějak nebezpečně blíží. Teď je moc, nemůžu teď. Nemůžu natahovat. Se tady naskytla nějaká příležitost, no tak teď je tady úplně milion. Musím pryč. Minuta 40, to už bych mohl dát, mohl bych to tady nějak přečkat. To už jsem myslel, že nevyberu. Takže já zkusím zautočit, já zkusím tady chymost, tam to neprostřelím. Ale zkusím to. Skoro mi to vyšlo. Kdybych tam měl člověka, by všichni najednou utekli. Ber si to! No ten blbec si to nevzal. 8-5. Minuta, to už snad nedají tolik gólů. Asi dají. Zase o metr vedle, kdybych byl proti němu, tak je to v pohodě. Ten můj jí zmasí, ale ten puk už si neveme. Prči, kdyby aspoň díl držel ten puk, ten medvěd. No, sláva, konečně spravedlnost. 9-5. Teď už je to jistota, že vyhraju. Takový vysoký puk. Teď ti zmasíruju tu držku. Moji přišli posily ze zadu. Medvěda ne, medvěda ne, jenom to ne. Ale blbec byl za bránou. 9-6, stejně už nedotáhnou. Kolik je času? 11 sekund. 7 sekund, stejně, já jim jenom dávám takovou jako naději. Ale zase neblbněte ale. No proto. Takže, výhra. Turbo ženský jsem porazil. Zamračeno bude celý týden. Tak, vemu si ženský, jak to vypadá. 28,63. Takže to, ten spodek bude rychlost. Ty jsou nejlepší, nejsilnější a absolutně nejrychlejší. Beru. Rugbysti nějaký. No, kriketisti. Co mi to dali za zelený led? Já chci střílet medvědy. Já nemám ženský, ale já mám furt chlapy. Ale mám medvěda v bráně. Jo, to jsou vlastně ty dresy jenom. Ale já nemám sukně, takže ani ten dres nemám. Tak já nevím. No, rugbysti jdou proti mně.
Že bych měl nějakou extra turbo výhodu, se mi úplně nezdá. Ten medvěd se střílel vždycky od dálky, tady odsaď. Jo, mám sukni, hele. Co to se mnou? On se mnou praštil od zem. On si to plete s rugby, prostě. Medvěd to chytil. Máš blbý, co? Oni jsou rychlejší než já. A ani je nesejmu. Já jsem tady nejrychlejší. No, takže oni jsou rychlí jako blázen. Zase se mnou praštil vozem. A ještě je nemůžu složit. Já bych chtěl zkusit medvěda nějak hodit, když nevím jak. Musel mít aspoň půl chvíli, měli by mě tady furt přehazovat. Zabil svýho. To je šílený hřiště. Hrozně barevný. Co je to tady za pinball? Já potřebuji zabít. Mrtvola mu tam projela. Ale jsou podvody s touhle rychlostí. Jsem čekal, že teďka budu nejrychlejší a oni tam lítají ještě víc než já. No, tak to se nedá. 3-0. Nedám ani jeden gól, tak na to koukám. Co to zase je? Já? Jo, oni. Dobře. To je spravedlivý teďka. Sebrali mu hráče. Tak se mi to líbí. Ale asi mi to nepomůže, bych řekl. To je víc masakr než nějaká poctivá hra. Au. Budou mlátit medvěda. Tak já koukám, že šipka je tamhle dole a oni mi jezdí lidi nahoře. Chlapi v sukních, no to je šílení. Učat, medvěda jsem chtěl zkusit nějak vyvolat. To musím tady zezadu, si myslím. No a prd. Se báli, že bych dal góla medvědem a mě to radši přerušili. No, má se zpátky člověka. Proč tam brzdí ta chlapu ženská, nebo co to je? Když držím furt doprava. Všichni mi tady ležej. Tak. Normálně jsem do toho plácnul a hotovo. Žádný medvědy tady nemusím řešit. Co na to šáry, to jelo mimo. Tak sakra, třikrát do té brány ani jednou to tam neprolezlo. Lehni, on prostě vstává furt. Teď jsem ten puk a zales. Prostě tyhle prostě neležejí vůbec. Poslat sem ručně a doběhnout tam. Nejde prostřelit.
Tenhle je nějaký turbo člověk, to není možný. Proč se svato zabil ty? To, že ho nemlátí, co to tam zase dělala. Potřebuji stát před ním a zabíjet ho. Lidi, pojďte o pomoc. Dobře. Kam to střílí, proboha, z tohohle úhlu? No, vlastně. Wrestling tady. Seno. Musím pálit prostě normálně. Tady ty nabíjecí střely jsou na prd. Tak, a ty normálně vystřelím. Jedu, pál. A gol! 2-4, no, to je málo. Tak jedu a pál, prd. A je to. Na to se musí asi jednoduše. 3-4, ještě jeden a budu spokojený. Kam to střílí? Šiši Maria, brána je jinde. Zabili hráče. No, 3-5. Takový práce to dalo. To zpátky, kde to bylo. No, zrovna jsem se do toho dostal. Tady budou leštit led, pak mi to nepojede. Co to mělo být zase? Jsem rozjetej a gól jsem nedal. Ani jsem netrefil bránu pořádně zevnitř. A oni jsou strašně rychlí, to je podvod. Já jsem si chtěl vzít ženský, protože jsou rychlí. A co je tohleto? Nevím, kde jsem ten puk vzal, ale mám ho najednou. Pojď to tam! Tak! Co tam skáčeš na noze ty? Máš mlátit do držky brankáře. Neskákej tam furt, proboha. Ježišmarja. Taková šance, jo. To takhle zmrví. Můj puk. Já jsem, nevím, kde jsem. No, jede jako blázen, úplně šílený. Takže ho má zase von. Se tady na něco vždycky připravuje, na nějakou tu speciálku. Teď jsem rychlej, já. Zase jsem mimo ten puk. To se prostě nedá stát před brankářem. Na nic se připravovat nebudeš. Dej to sem. Vem to. Tak, jdeme. Obyčejná střela. No, aspoň dostal nakládačku, když už nic jiného. On to neveme. Jak se to vrátilo? Tak pod takovýmhle úhlem. Mělo letět doprava. Spravedlnost, tohle se letělo přímo do brány, ale to nevyšlo z nějakého důvodu. No, tak.
Teď už teda nevím, no konečně. 4-5. Jeden gól, pak by mohlo být prodloužení, to jsem ještě neviděl. Kolik je času? 47, no, to je málo. Má jako menší bránu, se mi zdá. Au. Sekund. Protože mi natáhl on, když já jsem mu ji chtěl natáhnout. Sedmnáct sekund, ne, to je prohra. Ještě mi dá góla. No, takový padáček. Tak teď už jsou všechny šance v háji. Jestli nějaký byl ještě. To tady 4-6. Chlapi v sukních to nevyhráli. No. Jamero. No pes, ten je tam nejroztomilejší a vůbec tam si nezahrál. 6-3-4-2 je asi kód. Co to je pták, jo. To vypadá nějaký bombardér ze zora. No, tak to byla hra, která má šílený název. Si pamatuju jenom Ike Ike na začátku. Zábavný hokej, který teda jako vlastně ani, no je to hokej, ale ne s hokejistem většinou. S kým jsem to tam hrál vlastně? Proti baseballistům? Proti rugbystům. A ty první to byli asi hokejisti? Že by první byli? No něco takovýho. Takže tam byly ještě asi 4 sporty, které jsem mohl objevit. Akorát, že nevím, jak se dělají ty speciálky. Nějak se dělají obouma tlačítkama. Jednou se mi to povedlo s těma... Jo, ty ještě. Ty ninjové nebo japonský samurajové tam byly. To teda úplně jako sport. Na olympiádě není. No tak s těma jsem udělal tu rázovou vlnu jednou, nevím jak. A když se zmáčknu v obě tlačítka, tak vyskočí. A já bych radši, aby to udělalo tu rázovou vlnu, nebo tu speciálku. No a kdybych mohl vyvolávat nějak ty medvědy, no tak to by bylo úplně pohoda, že jo. Kdybych přijel tam, kam potřebuju. No, úplně pohoda by to nebyla, já na to potřebuju klid, že jo. Protože oni vždycky šli nějak do prostřed hřiště, tam to nabili a pak to vystřelili, teda to by mě asi nenechali. Ale bylo by to jistější s tím medvědem, než tady se trefovat takhle normálně do brány. Chybí mi tam to, že si tam nemůžu pořádně nahrát. Já bych potřeboval prostě udělat nějakou kombinaci, že pojedu třeba spodem na bránu a nahoře bude můj hráč. A brankář půjde potom spod ním a já nahraju tomu nahoru a hodím to do brány díky tomu. No jenže tady nahrávání moc nejde. Tady ono to všechno střílí do brány automaticky. A tím druhým tlačítkem se akorát hážou ty obloučky. Takže to nahrávání nic moc a ty nepřátelé jsou pořád a pořád rychlejší. Já jsem čekal, že budou mít třeba nějaké jiné schopnosti a ne jenom rychlost. Ženský budou úplně nejrychlejší. No a pak když si vemu ženský a chtěl jsem být úplně nejrychlejší, tak rugbysti jsou ještě rychlejší. Jinak ta hra je docela cukatá a díky tomu mi to jako bylo dost nepřehledný, protože často jsem neviděl, kde je puk. Bych chtěl nějak odlišit barevně, abych vždycky věděl, kde je. Nebo aspoň, aby ty dva. A ono zase těžko se udělají všechny ty týmy jinak barevný, aby to bylo úplně hodně vidět. A ještě jedno mi tam nevyhovovalo a to je to, že když já jsem za obrazem a tam mi to ukazuje na kraji tu šipku, jakože tam jsem, takže já jdu tam odsaď, abych jako vylez, ale jenže ta šipka mi to ukazuje ne tam, kde je střed toho hráče, anebo nohy, což by bylo nejpotřebnější, protože nohama hraju, nebo spodkem té postavy. To ukazuje, protože tu šipku mám normálně nad hlavou. Takže já se tam objevím a myslím, že se objevím tam, kde je ta šipka, ale já se objevím vlastně pod tím. Úplně někde jinde. Když to normálně bych si mohl tou šipkou, prostě i když tam ještě nejsem, tak bych si mohl naštelovat, kde chci přesně vyjet. A tam bych vyjel proti tomu puku třeba. No. Jenže když já to je ta šipka nad hlavou, tak bych musel odhadnout
o jaký kus dole pod tou šipkou mám vyjet a to už nestíhám ty rychlosti. No, takže tady by to chtělo opravdu asi, jako nevím. No. A občas se mi stalo, že tam prostě nějaký ten můj spoluhráč jede za tím nepřítelem. A já chci, aby se to na něj přeplo, protože já ovládám nějakýho jinýho, s kterým to teďka ztratím. A očekávám, že se to přepne teda na to, co je nahoře blíž. Ale ne, on se prostě rozhodne, že pojede pryč a nemám tam nikoho. Takže mě to byla pořád nějaká přesila. No ale nejhorší asi ta rychlost, no, protože oni jakmile se rozjedou a já tam nemám toho hráče, nebo projedu proti němu, netrefím ho, no tak už no, tam má prázdný pole působnosti a může si tam dělat, co chce. Tím brakářem se taky docela blbě chytá. A nevím teda, jak se má bránit třeba proti tomu medvědovi, protože abych zastavil ten míč, tak většinou stačilo, že mi to sejme tři hráče, což je už tak dost těžký. A pak je tam nemám, oni se nevrátí. Takže mi tam zbyde asi jeden. No a s tím už jsem nikdy nestihl nic udělat. No je to zajímavý, že to takhle, když porazím toho nepřítele, tak se ho potom můžu vzít. No ale jak říkám, nevypadá to, že by mi to nějak úplně pomáhalo. Když ten další je zase ještě o takový kus lepší. A čím jsou rychlejší, tím je to ještě cukatější a hůř se to jako sleduje. A zajímavý nápad s tím, že hraju proti různým týmům z úplně jiných her. Nebo z jiných sportů. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A případně si objednat taky nějakou hru na přání, kterou zahraju. Jako to udělal Empty Head s touhle hrou Ike Ike a ještě asi půlhodinový mluvení, čtení toho názvu hry. A uvidíme se asi příště.